Manželství jako trvalý svazek muže a ženy potřebuje vaši podporu. Pojďme se podpisem v naší petici společně podílet na jeho zakotvení v ústavě. Nedopustme, aby ho zákonodárci otevřeli takzvaně všem, tedy i osobám stejného pohlaví. Přidejte se a pomozte nám nazbírat co nejvíce podpisů od svého okolí. Tuto petici již podpořili všichni biskupové v České republice a další lidé dobré vůle. Manželská rodina byla a je zárukou budoucích generací. Tímto i vy pomáháte utvářet svět, v jakém budou naše děti žít. Petiční archy jsou k dispozici na mnoha poutních místech, soukromých adresách i kostelích. Všechny informace najdete na www.podporamanželství.cz. Děkujeme za vaši podporu.